Ahoj všichni, vítejte na kanálu CarMax. Dnes se podíváme na jeden z nejočekávanějších elektromobilů roku 2026. Novou Škodu Enyaq i-Tron. Česká automobilka přichází s modernizovanou verzí svého populárního elektrického SUV. Ale přináší opravdu něco nového? Pojďme se na to podívat. Nový Enyaq i-Tron 2026 na první pohled zachovává svůj ikonický design, ale přináší několik zajímavých změn. Největší pozornost okamžitě upoutá modernizovaná přední maska s novým světelným podpisem. Škoda pokračuje ve svém moderním designovém jazyku, který působí futuristicky, ale zároveň elegantně. Přední LED světla jsou nyní ještě ostřejší a využívají pokročilejší Matrix technologii, která zlepšuje viditelnost při noční jízdě. Celkový vzhled vozu působí sportovněji a aerodynamičtěji, což pomáhá nejen designu, ale i spotřebě energie. Když se přesuneme do interiéru, Škoda se zaměřila hlavně na komfort a technologie. Kabina nabízí kvalitnější materiály a ještě modernější infotainment systém. Dominantou interiéru zůstává velký centrální displej, který nyní nabízí rychlejší reakce a přehlednější ovládání. Nový software přináší lepší konektivitu, podporu aktualizací na dálku a vylepšené hlasové ovládání. Řidiči tak mohou ovládat mnoho funkcí vozu bez nutnosti dotýkat se displeje, což zvyšuje bezpečnost i pohodlí během jízdy. Velkou výhodou Enyaq vždy byl prostor, a to se nemění ani v roce 2026. Auto nabízí dostatek místa pro cestující i zavazadla, což z něj dělá ideální rodinné SUV. Zavazadlový prostor patří stále mezi největší ve své třídě. Teď se ale pojďme podívat na to nejdůležitější – výkon a dojezd. Nový Enyaq i-Tron 2026 přichází s modernizovanými bateriemi a efektivnějším elektromotorem. Díky tomu může nabídnout dojezd až kolem 550 km podle 2TVL/TP, což je velmi konkurenceschopná hodnota. Zrychlení z 0 na 100 km za hodinu se pohybuje přibližně kolem 6 až 8 sekund podle zvolené verze, což znamená dostatek výkonu, jak pro městský provoz, tak pro dálniční jízdu. Samozřejmostí je také pohon všech kol u vybraných variant. Škoda zapracovala i na rychlosti nabíjení. Nový Enyaq podporuje rychlé DC nabíjení, které umožňuje doplnit baterii zhruba z 10 na 80% přibližně za 30 minut. To výrazně zlepšuje praktičnost vozu při delších cestách. Velký důraz byl kladen také na bezpečnost. Enyaq i-Tron 2026 nabízí nejnovější asistenční systémy, včetně adaptivního tempomatu, asistenta jízdy v pruzích, automatického parkování a pokročilého nouzového brzdění. Škoda tak potvrzuje, že bezpečnost zůstává jednou z jejich hlavních priorit. Další zajímavostí je zaměření na ekologii. Škoda využívá více recyklovaných materiálů a snaží se snižovat uhlíkovou stopu výroby. To ukazuje, že automobilka myslí nejen na výkon, ale i na budoucnost planety. A co cena? Přesné ceny se mohou lišit podle výbavy a verze, ale očekává se, že nový Enyaq zůstane konkurenceschopný vůči ostatním elektrickým SUV ve své kategorii. To může být klíčový faktor pro mnoho zákazníků. Takže otázka na závěr. Je Škoda Enyaq i-Tron 2026 stále jedním z nejlepších elektrických SUV na trhu? Díky modernizovanému designu, lepším technologiím, dlouhému dojezdu a praktickému využití má rozhodně velkou šanci zůstat mezi špičkou. Jaký je váš názor na nový Enyaq? Líbí se vám změny, nebo byste čekali větší revoluci? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru kanálu CarMax a zapnout notifikace, aby vám neutekla další automobilová novinka. Díky za sledování a uvidíme se u dalšího videa.